pán trenér, by ste vravali, že bude dôležité ostať v prvom zápase, myslím, pred domácim publikom, možno aj ten tlak, ktorý je navyše, možno skúsiť. Tak my jsme si ho nepřipouštili, ale měli jsme takový drobný nepříjemnosti, kdy nám vlastně dva nebo tři klíčoví hráči před zápasem prostě nepřišli na trénink, že mají prostě chřipku a to nás trošku rozhodilo, si myslím, že dvě pětky, které nám dávali góly z přesilovek, tak nám dneska vypadly jak v první řadě v obránce, tak v druhé řadě centr, který tvořil celou tu druhou řadu, to dneska bylo vidět na Žigovi, že prostě to není on, šťastný to taky nebyl on, takže jsme tou sestavou míchali, jak jsme mohli. Bohužel ty přesilovky nám nevyšly a to si myslím, že rozhodlo, protože nemyslím si, že soupeř byl nějaký lepší, vypadal, že bruslí líp, ale to nás pořád svazovalo. My kdybychom dali dva góly, tak jsme se uvolnili, uklidnili a zase my jsme líp bruslili. Takže ta tíha pořád na nás ležela a ten gól jsme dát nemohli. I když jsme tam spoustu šancí měli, dva nájezdy, vlastně sám na golmana, třikrát do prázdné brány a to si myslím, že kdyby my jsme dali ty góly, tak jsme se uklidnili a vypadalo to úplně jinak. Tak my jsme hráli hlavně jako dost složitě, my jsme hráli dost za bránou, dost po koutech, vlastně málo střelby, tam málo puků do toho předbrankového prostoru, málo toho nastřelení, neudrželi jsme se v útočním pásmu, když jsme potřebovali se udržet v útočním pásmu a to nás stálo spoustu sil se vracet zpátky a zase dobývat toho soupeře na druhou stranu. Prostě doma to musíme hrát jednodušeji, doma to musíme prostě dávat víc do toho předbrankového prostoru, více tam tlačit a víc tam přerušovat hru, aby jsme nemuseli zase šlapat zpátky a nebáli se toho protiútoku. Vy jste to hovorili o těch přeslovkách, ale byly také viac minutové, nebyly to klasické přeslovky, takže škoda tohoto, mali jste ty možnosti. Já si nemyslím, že bychom měli nějaké možnosti v typ 1-3, vlastně já bych tam potřeboval víc střelby, že jo? My jsme měli vyhraný buly, Wilson sem mezi kruhama a kdyby to tam vystřelil, že jo? Tak jsme to zase zdali zpátky do rohu. Ta finální přihrávka přišla pozdě, prostě nebylo to takový suhrénní, no. Ale říkám, my jsme museli přehodit ty lejny, tam s nima hrál Barker vlastně nahoře. Šel tam Sersen, trénovali jsme to s Kašparem, který přišel vlastně až na poslední chvíli. Pak jsme to v druhé lajně vlastně jsme tam zkoušeli všechny centry, v třetí lajna to samé se nám to rozpadlo, takže ty přesilovky si myslím, že dneska rozhodli, že na tom si musíme trošku dát pozor a musíme to hlavně zjednodušit. Pokud tam vypadne jeden hráč, tak nesmíme hrát to, co jsme chtěli hrát nějaký formaci, ale musíme to prostě jednou, dvěma přihrávkami dostat do předbrankového prostoru a tam to prostě umlátit.